Dobrý den, dnes vás zavedu na zříceninu hradu Vrškamík. Hrad Vrškamík se nachází mezi Kamíkem nad Vltavou a Zduchlovicemi. Z centra Kamíku nad Vltavou sem vede zelená značka. Pokud ku hradu budete stoupat z obce, uvidíte jako první vyhlídkovou věž v podhradí. První písemná zmínka o názvu Kamík pochází z roku 1186. Zakladatelem hradu byl král Václav I., ale stavbu dokončil až Přemysl Otakar II., který zde vydal 3 listiny. Na Vrškamíku bývalo rušno ještě za Jana Lucemburského, ale to se mělo brzy změnit. Jeho syn Karel IV. Se totiž rozhodl pro výstavbu nového reprezentativního sídla hradu Karlštejna. K němu byla posléze převedena všechna kamícká panství. Nově získaný archeologický materiál umožnil datovat zánik hradu nejpozději v době těsně po roce 1306. Svou roli s největší pravděpodobností sehrála vzdálenost od Prahy. Urazit asi 70 kilometrů trvalo na koni dobré 2 dny. Podle jiné teorie měl zase Vrškamík špatnou statiku obvodových zdí a jeho přestavba byla i vzhledem ke stísněnému prostoru na ostrožně nevýhodná. V každém případě byl hrad už v druhé polovině 14. století opuštěn a roku 1569 je již zmíněn jako zřícenina. Od roku 1965 je chráněn jako kulturní památka. A pokud budete mít čas, navštivte od obce Zduchovice výhled ze Skalisek na Vraném Solenická podkova, vyhlídku Altán, ze které se můžete pochochat nádherným pohledem na meandr střídropěné řeky Vltavy. Je zde odtud vidět obec Soukenice a Orlická přehrada.